Za malou chvíli čeká soutěžící vystoupení před čtveřicí přísných porotců, profesionálů ze světa deskových her. Petr Čáslava je známý český deskoherní influencer, šéf-redaktor serveru Deskofobie a deskoherní scout, který má dvě kočky. Martin Hrabálek je guru deskoherní komunity na Moravě, CEO společnosti Rexhry a prezident velkého festivalu Brnohraní. Monogram na epesním saku ušitém na míru hlásá DN. To je David Navrátil, který po večerech vede vlastní malé nakladatelství Board Bros a píše články pro deskoherní rubriku serveru M-Fantasy. Bára Joštová má v Albi na starost portfolio deskových her, sama vytváří hry na dětské tábory a kromě toho dohrála již skoro celý Gloomhaven. Přidejte se k nám na cestě od nápadu k vydání skutečné deskové hry. Sledujete Den deskovek. Catan, Bang nebo Carcassonne. Vyšla by nějaká z těchto kultovních her, kdyby se jí autoři přihlásili do Dne deskovek? Těžko říct. Ve Dně deskovek totiž záleží nejenom na tom, jak skvělou hru máte, ale také, jak dobře jí zvládnete během 10-minutového okna odprezentovat našim přísným porotcům. Jak si s tím poradí dnešní pětice soutěžících? Sledujte s námi. Dominik Maxima a Jan Mach jsou našimi dnešními prvními soutěžícími. Jejich hra se jmenuje Šmela a našim porotcům s ní chtějí představit mechanismus takzvaného skrytého hodu. Vymysleli skutečně nový mechanismus a dokáže Šmela obstát ve Dni deskovek? Posuďte sami. Já jsem Dominik Maxima, jsem Continuous Improvement Engineer, vlastně zlepšovatel, řekněme, takže mám na starosti optimalizaci procesů a odstraňování plýtvání a naše hra se jmenuje Šmela. Já jsem Jan Mach a pracuji v elektrotechnické firmě jako technolog. Dobrý den. Vítejte ve Dni deskovek. Jste naši první soutěžící dneska. Otevíráte celou tu řadu. A přinášíte hru, která mě teda připadá velmi depresivní. Tak jak to je s tím? Vidím černou nějaký les? Možná trošku. Možná spíš, že jako my spíš se věnujeme vývoji té hry a s nějakou grafikou jako máme trošku potíže, takže jsme s to tímhle trošku asi zjednodušili. No. To vůbec nevadí, protože to, když tak dokážeme obstarat i poté, co třeba vyhrajete hru, nebudu předbíhat, vyhrajete soutěž, jsem chtěl říci, ale nebudeme předbíhat. Každopádně budete mít 10 minut, stejně jako všichni soutěžící, pokuste se využít, co nejlépe dokážete. Zajímá nás, jaká vaše hra je, jak se hraje, co je na ní zajímavého, jaké jsou základní herní mechanismy. Tak ještě jednou dobrý den, já jsem Dominik Maxima. Já jsem Jan Mach. A společně jsme přišli vlastně představit vám naší hru, která se jmenuje Šmela. A to Manatera tam? To Manatera je vlastně název toho světa, kde se to odehrává. To je ta planeta. Ta hra je pro 2-6 hráčů od věku řekněme 12 let. A ta herní doba je v průměru 40 minut. My na to máme celkem dobrou statistiku, čítající více jak 200 her. Ta herní doba závisí samozřejmě na počtu hráčů, ale především na zvoleném formátu hry. Takže naše hra se odehrává na planetě Manatera, jak už jsme zde zmínili. Ten svět jsme si stvořili pro naše potřeby a konkrétně teda se to odehrává tady na kontinentu Talufan, který tady vidíte, jestli máte ostříží zrak. A na tom světě žije mnoho různých druhů i ráz, od elfů a trpaslíků přes skřety a nemrtví až po obry a draky. A naši hráči se, každý z těch hráčů se vžije do role jednoho mocného čaroděje, který potřebuje získat jisté magické krystaly z černého lesa. A za tímto účelem teda sestaví družinu svých nejvěrnějších a vyšle ji na výpravu. Jelikož ten černý les je těmi magickými krystaly proslulý, tak takových výprav se tam pohybuje mnoho a je jen otázkou času, než dojde k nějakému střetnutí. A právě takovéto střetnutí se odehrává ve hře Šmela. Takže ta hra se dělí na takové dvě hlavní fáze. Je tam fáze před bitvou a pak je ta bitva. Na obrázku můžete vidět, teda, jak může vypadat ta hra na konci té první fáze. Každý hráč dostane věž, kostku a sadu 18 žetonů. To máte před sebou. Učí se začínající hráč, hráči se vzdělí do aliancí, do dvou aliancí. Potom si každý hráč vybere kartu armády. Je tam asi 11 typů armád, jsou tam trpasíci, elfové, jak říkal Honza. Potom se určí bodový limit,
což je vlastně nějaká hodnota, dejme tomu 15, to od sedmičky asi do třicítky, což je maximum skutečně. A potom si hráči tajně vlastně sestaví tu svou armádu z těch dostupných žetonů, tak, aby nepřekročili ten bodový limit. Pak se může přejít k bitvě. Cílem té bitvy, potažmo celé hry, je vyřazovat nepřátelské bytosti, protože vítězem se stane ta aliance, která na konci té bitvy má nejvíce přeživších. Teď se dostáváme teda konečně k tomu, co vás bude nejvíc zajímat, co je na té naší hře originální, zábavné a jedinečné. A to je to, čím se ty akce vyhodnocují, a to je skrytý hod. Ten skrytý hod, to je to nejdůležitější, nejunikátnější, co v té hře je. Je to vlastně mechanismus, pomocí kterého se vyhodnocují ty akce, ať už je to střelba, magie nebo boj. Ten mechanismus probíhá tak, že hráč vlastně háže tajně kostku do té věže, potom oznamuje protihráči nějaký číslo od jedničky do osmičky, ale může samozřejmě lhát. Ten protihráč mu potom buď věří, anebo nevěří. A když nevěří, tak může říct i šmela, proto se to jmenuje šmela. Jakmile on oznámí tu reakci, ten protihráč, tak se ta kostka ukáže a můžou nastat různé možnosti. Může nastat standardního, to znamená, že pokud hráč mluvil pravdu a protihráč mu věřil, tak má číslo na kostce. Tak výsledek toho hodu je číslo na kostce. Pokud naopak mluvil lež, pokud lhal a protihráč mu nevěřil, tak je ten hod neúspěšný a akce končí a je neúspěšná. My na to máme takhle kartičku pro začátečníky, protože to není úplně jako triviální, ale není to nic složitýho. A ty zbývající možnosti vlastně jsme spojili do jedné, je to kritický hod, pokud ten hráč vlastně oblafne nebo obelstí toho protihráče, to znamená, že pokud mluví pravdu a ten protihráč mu nevěří, nebo naopak lže a ten protihráč mu věří, pak je to kritický hod a má k tomu, k té kostce má bonus, celkem významný bonus. A takže ten výsledkem toho hru je nějaké číslo, který se poměřuje vlastně s nějakou obtížností třeba toho kouzla, anebo když jde o boj nebo o střelbu, tak je tam obrana bytosti. A pokud ten výsledek hodu je větší teda než ta obrana nebo ta obtížnost, tak dojde k úspěšné akci. Jak významný je tam ten pohyb po mapě nebo vůbec ta nějaké pozicování? Není to pak jenom o tom, že se hází a snaží se přebafnout proti hráče? Je tam důležitý? Určitě tam ta strategie hraje roli, ale tady ten hod a ten bluff hraje o něco větší roli, což bylo jako naším cílem, aby ta hra nebyla jenom jako strategická, ale aby v ní bylo trošku něco jakoby jiného. My jsme chtěli nějaký mechanismus, nějaký koncept nebo nějaký princip, takže buď nějaký ten odhad, anebo ten bluff. Vidíte, to z mého pohledu jste vlastně neobešli, protože pokud je tam, jak vy říkáte, právě to bluffování, že hodím kostkou, oznámím, druhý mi věří, nevěří a podobně, to z mého osobního pohledu je pořád extrémně náhodná věc, která by třeba mě nebavila. Pro mě osobně vytváříte něco, co je stejně nepredikovatelné a já vlastně nejsem schopen to úplně. Nebavilo by mě to odhadovat, tohleto. Jo, není tam nějaká množina, ze které by se ubíraly ty možnosti. My tam máme jako alternativní pravidla, které vlastně snižují podíl té náhody. Takže jeden z těch pravidel je vlastně, že jsme nahradili ty kostky kartama. To znamená, že ty možnosti se postupně ubírají a v jednu chvíli hráč musí jakoby sebrat ty karty zpátky a znovu je zamíchat. To mě přijde zajímavější. Ale já bych jenom chtěl říct, že jako určitě máte pravdu, my jsme zkoušeli víc jakoby takhle těch variant, jak vlastně jakoby tam snížit ten podíl té náhody, ale při většině jsme zjistili, že jako on ten hod tady tím, jak ty lidi se snaží jakoby se nějakým způsobem jakoby něco předstírat, hádat a to, tak má takový svý kouzlo, je takovej jako akční a sedí to jakoby k tomu tématu té hry a když tam dáte něco, co jakoby sníží podíl té náhody a zvýší podíl té strategie, tak ta hra sice ano, bude víc strategická, bude víc jako předvídatelná, ale ten hod ztratí takový svý kouzlo. Jo, proto jsme vlastně některé tyhle varianty dali až do těch alternativních pravidel a ne do toho základu. Ale vy jste se nám to snažili prodat jako strategickou hru. To bylo hned na začátku té prezentace, tak se nedivte, že to očekáváme. První slovo bylo blafovací, pak až bylo strategická. Ale bylo, takže tam. Bylo tam. A tak ona je strategická, i když to takhle vypadá. Jo, jak když si podívám na ty karty, tak vy jste se tam vyhráli s různýma efektama a podobně, ale pak v konečném důsledku vlastně ten mechanismus rozhodování toho boje mi přijde strašně jako primitivní. Mně přijde to blafování zajímavý. Já proti tomu nic nemám. Jediný co, když je hod neúspěšný, tak ten útok končí. Ano. Není to hrozně nepraktický jako blafovat v tuhle chvíli, protože když nelžu, tak buď získám manu navíc, anebo je to standardní. A nebo můžu ztratit tak, což je hrozně velký jako riziko.
To sice je, ale to se odvíjí od nějakých těch dalších pravidel, které s tím souvisejí, protože zase, když je ten hod kritický, tak člověk kromě té many získá ještě nějaký další bonusy, které jako už tam nejsou na té kartě napsané, odvíjí se od té samotné akce. A vy dopředu přesně víte, kolik potřebujete, abyste porazil toho soupeře? Ano, to víte. To je odhalený? Ano, ano. Je to poměrně jednoduchý. Pokud chcete, můžeme uvést příklad. Já myslím, že budeme muset končit, bohužel ten čas se nám naplnil. A já si myslím, že my se nad tím budeme muset ještě trochu zamyslet, aby jsme byli schopni vaši hru ohodnotit. Já osobně mám pocit, že jste si možná neotevřeli dostatečný design space. Když tady vidím ty efekty na těch jednotlivých kartách, tak mi přijde, že jsou velmi přímočaré, což znamená plus jedna k obraně, plus jedna k pohybu a tak dále. Že tam vlastně nemáte dostatek elementů, se kterými jako designéři můžete pracovat, abyste vytvořili zajímavou hru, která se bude různě odvíjet. Že jste si zbytečně limitovali v tom design spaceu a děláte tu hru možná až moc přímočarou. Ale to je něco, co my musíme ještě ohodnotit a na konci dnešního dne vám dáme naše finální rozhodnutí. Každopádně pro tenhle okamžik my vám děkujeme. Petr říkal, že máme vlastně úzký ten design space. My jsme to dělali takhle schválně kvůli tomu, abychom tam neměli víc moc komponent a aby ty pravidla byly co nejjednodušší, vlastně, aby to bylo přístupné co největší množině hráčů. Možná, že někteří poroci mají trošku averzi vůči tomu hodu tou kostkou, který už je pro některé trošku přežitek. Přátelé, co jste si stihli poznamenat a nestihli jste s tím konfrontovat soutěžící? A teda tady má být na těch 2-6 hráčů. To mě taky triggerovalo trošku. To jako jsem si říkal, že si nejsem úplně jist. Pak teda se musím přiznat, že ještě mě trošku tady dráždila ta šmela, ten název. Jako. No, mimo na Moravě šmejčku. Jo, no. Myslím, že bys to prodávalo. Myslím, že ne. Ani v Brně. Já teda nesouhlasím. Kdyby to byla krátká blafovací hra o šmelení, blafování, tak šmela výborně. To by se musela odehrávat ale na pražském jako nádraží, a ne? Nebo hradě. No. Tak, za mě koncept poměrně zajímavý, ale otázka, jestli buď to nezjednodušit, nevzít ten mechanismus toho šmelení, blafování, třeba odebrat tu hrací desku, anebo naopak jako to zestrategičtit tím, že by se tam používaly třeba karty a postupně bych si já odemílal ty karty tím, že jsem je zahrál a pro ostatní bych byl čitelnější a bylo by to strategičtější a bylo by tam možný pro mě jako pro tu protistranu víc reagovat. Nějaká pěkná válečná hra mi tady v soutěži chyběla, takže jsem rád, že ji tady teď máme. Na druhou stranu myslím si, že autoři selhávají v tom, že si na začátku nedefinovali dostatečné množství komponent, herních mechanismů, něčeho, s čím mohou pracovat a mohou s tím pracovat kreativně, zajímavě. Michal Wendl se do Dne deskovek přihlásil už v první sezóně, a to se svojí hrou Zatopený svět. Ta se však mezi nejlepší neprobojovala. Hra Game Devs, kterou představí nyní, to štěstí měla a uvidíme, jestli hutné, náročné euro dokáže oslovit i naše porotce. Zdravím všechny, jmenuji se Michal Wendl, je mi 43 let a pracuji jako konstruktér kolových vozidel a do Dne deskovek jsem přišel s eurohrou Game Devs, která se zabývá o vývoji počítačových her. Nápad nepochází z mojí hlavy. My jsme vlastně doma diskutovali o tom, jaký typ hry bych mohl udělat jako další a jedna z těch možností byla, že na trhu postrádáme deskovou hru, která se zabývá vývojem počítačových her. Dobrý den. Vítejte ve Dně deskovek. Vy za námi přicházíte s eurohrou, jestli to správně vidím. To je těžká disciplína. Na druhou stranu nemáte velkou konkurenci, protože to je vlastně první eurohra, kterou tady ve druhé sezóně Dne deskovek vidíme. Takže je to vaše a myslím si, že tu startovní pozici máte teďka už definovanou a v 10 minutách nám řekněte, v čem je vaše hra zajímavá. Jmenuji se Michal Wendl, přišel jsem vám představit svoji poměrně komplexní eurohru, která se jmenuje Game Devs. Je to eurohra, jak už jsem řekl, je to v podstatě hra, kde každý hráč představuje CEO malé herní kanceláře, která má celkem 3 místnosti. Co se to tady naučíš? A cílem té hry je vlastně během 3 kalendářních let, vždycky předtím, než proběhne takový herní kon, vyvinout
vyprodukovat nějakou zajímavou počítačovou hru pro jednu ze tří platform a tu potom následně na tom veletrhu udat. Hra je pro jednoho až čtyři hráče, v současné době teda Solomod ještě není úplně hotový, ale pracuji na něm a vypadá to, že by mohl poměrně zajímavě fungovat. Délka hry je proměnlivá podle počtu hráčů, nicméně my máme tu hru odehranou zhruba kolem 2 hodin ve třech hráčích, takže vychází to zhruba na 30-40 minut na hráče. Ohodnotil jsem tu hru, že zhruba od těch 12 až 14 let plus, to znamená, ta hra je poměrně hodně obrázková, není tam příliš textu, takže si myslím, že i mladší hráči naprosto v pohodě tu hru zvládnou hrát. Otázka, jestli dokážou poměrně zajímavě strategizovat, taktizovat a ty svoje tahy. Téma té hry, jak už jsem zmínil, je vlastně být takovým manažerem malé herní kanceláře, která má 3 místnosti. V každé místnosti manažujete nějaký svůj malý tým lidí, scénaristů, grafiků a programátorů a snažíte se vyvinout nějaký problém, pro nějakou hru. Nejprve ji musíte vymyslet, to znamená, používáte akci, která se ve hře jmenuje brainstorming, kdy v podstatě získáváte nějaké žetony mozků a ty mozky potom vyměňujete za nějaký nápad, který najdete ve studnici nápadu. Já budu potom o tom mluvit ještě později, ale tadyhle v té části je studnice nápadu, kam se vlastně vykládají ty hry. Herní mechaniky, zde je teda vidět, jak potom hra vypadá na stole. Tohle je prototyp, který vám tady v podstatě můžu i jakoby představit, jenom nemám tu krabici. Tu jsem bohužel nezvládl. Každopádně jedná se o typický worker placement a nějaký worker management. To znamená, vy musíte ty lidi nejprve získat, pak je musíte vhodně rozmístit do těch jednotlivých kanceláří a pak s nimi vymýšlet ten produkt. Jako CEO máte ale tu nejtěžší práci. Vy totiž musíte ten svůj tým motivovat, musíte ho posouvat, aby pracoval. Když pracuje příliš, tak je na vás naštvaný a chce odcházet a končit a vy musíte se prostě starat, abyste ten projekt dotáhli až do konce. Pak je tu nějaký tile placement, to jsou vlastně ty dílky, které vidíte tady před sebou, které se umisťují do lokace, která se jmenuje motivátor. Je to taková další zajímavá mechanika v té hře, jak si vydělat nějaké bonusy a zároveň interagovat s ostatními hráči. Samozřejmě každé nějaké kolo získáváte nějaký příjem, ale musíte taky své zaměstnance vyplatit. Cílem hry je získat co nejvíce peněz, vytvořit největší počet projektů, prodat je, získat peníze. Kdo získá nejvíc peněz, ten se stává vítězem. Průběh herního kola je velmi jednoduchý. Hra se hraje na 3 herní kola, které představují kalendářní rok. V každém kalendářním roku jsou takzvané čtvrtletí, na to slouží tadyhle ta horní stupnice. V každém čtvrtletí hráči vykonávají určitý počet tahů. Během toho roku se snažíte tedy provést buď jednu akci na herním plánu a jednu akci na své kartě CEO, nebo 2 akce na kartě CEO. Na konci roku je potom takzvaný veletrh herní, kde se všechny projekty prodávají. Celý ten herní plán je rozdělený na několik lokací, které tedy představují úřad práce, kde můžete získat své pracovníky, případně rekvalifikovat, to znamená ze scénáristy můžete udělat programátora a podobně. Pak je tu motivátor, kam umisťujete tadyhle ty dílky, které se snažíte vlastně umístit tak, abyste spojovali určité typy barev, ať už v rozích, nebo ten symbol, který je uprostřed. Dále tu máme obchodní dům, kde vlastně nakupujete vybavení pro své kanceláře. Tak, ve spodní části potom máme kavárnu, kde máme koutek nerdů. V koutku nerdů sedí vlastně volní zaměstnanci už na konkrétních pozicích. Vy si je můžete za úplatek, kdy jim koupíte nějaké jídlo, si je najmout do své kanceláře a oni potom pro vás pracují. V kavárně je dále koutek influencerů, kteří vám pomohou zvýšit vlastně cenu toho projektu. To znamená, vy je pozvete na kávu a zákusek a oni vám slíbí, že vám nějakým způsobem pomůžou tu hru. že vám pomůžou tu hru potom vlastně prodat za větší množství peněz. Když by fungoval jenom za kávu a dezerty. Já jo. Michale, pojďme trošku k nějaké mechaničtější části té hry. Teď nám hodně popisujete spíše téma. Mě zajímá, jak to funguje a ten čas nám rychle běží.
Takže na začátku hry vy vlastně se rozhodnete získat nějaké pracovníky. Umístíte hlavního CEO na herní plán na úřad práce a vyberete si jednu kancelář, kam se náhodně vylosují kostičky pracovníků. Váš čas bohužel, Michale, téměř vypršel, takže jestli nám chcete ještě něco k tomu dodat, tak zkočte na to nejpodstatnější. Ještě, možná prosím. Dodám ještě ten herní veletrh, kdy vlastně v rámci toho veletrhu prodáváte podle žánrových očekávání, což je ten druhý balíček karet, prodáváte své projekty, označujete je kostičkami ve výstavní síni a získáváte ty jednotlivé sety. Michale, já mám takové dvě poznámky jenom v rychlosti. V první řadě udělat lacerdovku a mít to testované řádově v desítkách partií se mi zdá velmi ambiciozní. Buď jste genius, nebo jste to testování podstřelil. Nejsem schopen říct si, kde stojíte na té stupnici, ale na jednom z těch koncí určitě. Druhá věc, která mě tam teda přijde, že jste možná v té hře příliš zdůraznil aspekty vývoje hry, které z mého pohledu jsou nudné, což znamená chodit na úřad práce, vybavovat kancelář novou tiskárnou a podobně. Já bych si představoval, že to mnohem víc bude tady o nějakých žánrech a vlastně si s tím trošku vyhrát z takového toho zábavnějšího úhlu pohledu. Chápu, že člověk musí najmout správné pracovníky, ale otázka, jestli to téma by nebylo nosné trošku někde jinde. Jediný, co teda u mě je velký problém, je to téma. Protože já to mám tak, že jsem celý den v kanceláři, přesně řeším brainstormingy, porady, zaměstnanci a tak. A pak mám pocit takový ten, že si chci večer nebo o víkendu jako odpočinout od tady toho všeho a to svoji práci miluju. Ale když se jde do říše fantazie, do vesmíru nebo kamkoliv jinam, tak pro mě to má jako větší hodnotu. Každopádně, Michale, my budeme muset v tenhle okamžik končit. Každopádně odprezentovat lacerdovku v 10 minutách je v podstatě nemožné. A myslím, že jste si vedl dobře. My se nad tím teď zamyslíme, když tak se podíváme třeba i do nějakých materiálů, které jste nám poskytl. A v závěru soutěže se ještě teďka uvidíme a my vám řekneme, zdali postoupíte nebo nepostoupíte. Do té doby vás necháme v blažené nevědomosti. Tak Martine, doufám, že až příště dorazím do Brna, takže mě uvítáš v salonku influenceru. V salonku influenceru, no a kávičkou a dortičkem, jo? Jednoznačně. Rád. Tak jo. No přátelé, jak se vám líbila prezentace? Byla hotová do půlky, respektive stihli jsme ji do půlky. Bylo tam toho hodně, je vidět, že ta hra má toho hodně co nabídnout. Je tam toho opravdu velké množství mechanismů, věcí, které se spolu kombinují. Až se trošku bojím právě o ten balanc. No mně se hra jako taková líbí, fakt bych si ji chtěla zahrát, jenom to téma. Mm-hmm. Chodit na úřad práce a vybavovat si kancelář počítačem a za mě prostě nuda. Já teda s tím tématem mám taky trochu problém, to neříkám, ale pořád jsem velmi vděčný za to, že tady teda vidíme nějakou velkou hutnou eurohru, protože to bych si moc přál. Hra Game Devs mě na první dobrou zaujala. Ale bojím se, že si Michal naložil trošku moc velké sousto. Dal tam moc mechanismů, které se spolu mají kombit a bojím se, že vybalancovat hru bude skoro nemožné. Ale třeba se mu to povede. Na Michalově hře Game Dev se mi moc líbí, že je ambiciozní. Představit nám těžké euro muselo chtít hodně odvahy. Do tohle zápisníčku si předseda poroty Petr Čáslava píše své poznámečky. Jakou poznámku si asi napíše ke hře Marka Škreka Krystaly moci, která se prý dá hrát jenom s jedinou kartou? Dobrý den, já jsem Marek Škreko, jsem programátor v Ostravě a přišel jsem s karetní hrou s názvem Krystaly moci. Krystaly moci jsem vyvíjel asi rok zpátky, krátkou dobu relativně, potom jsem to posílal na Alby na recenzi, ale dlouhou dobu to bylo jako zaseklé, posunulo se, až mi bylo doporučeno se přihlásit zde. Dobrý den, Marku. Vítejte ve Dně deskovek. Moje první otázka na vás. Připravoval jste si prezentaci, zkoušel jste doma? Zkoušel jsem to. Vejdete trochu. Se do 10 minut? Myslím, že jo. Tak jo. Záleží, jestli budou otázky v průběhu nebo... Velmi pravděpodobně ano. Tak to bude možná těžší. Přesto je to vaše, puste se do toho.
Takže já jsem Marek Škreko a přišel jsem vám představit svou karetní hru s názvem Krystaly moci. Takže jedná se o karetní hru, která je primárně určena pro dva hráče a jedna hra trvá 5 až 10 minut. Hra obsahuje 37 karet, z toho 36 hracích karet a jednu přehledovou. Hra vlastně je typická tím, že se hraje jednou kartou a plus samozřejmě, aby to nebylo pouze o náhodě, že hráč má jednu kartu, tu zahraje, tak jsou tam nějaké výchozí volby, které se nemění v závislosti na to, jakou má kartu. Princip té hry je, že hledáme krystaly moci, to jsou tři karty, které se můžou nacházet v dobíracím balíčku a časem se dostanou třeba i do hracího pole. To hrací pole se postupně rozšiřuje, jak hráči odkládají karty. Téma je fantasy, jde vlastně o to hledání těch krystalů moci. A ti hráči hledají ty krystaly moci s tím, že krystaly moci způsobily vznik příšer v jejich okolí. Z začátku teda se vytvoří to hrací pole, které má 9 karet. Může to být 3x3, může to být 9x1, to je jedno. Nehraje to roli. Každý hráč si veme jednu kartu a zbytek je dobírací balíček. Možnosti tahy. Takže jedna možnost je zahrát kartu. S tím, že některé karty můžou mít dokonce dvě možnosti, jak zahrát kartu. Třeba tady tahle konkrétní zaškodní stemno, tam máte dvě možnosti hrát. Buď zamíchat až 4 karty hracího pole, nebo se podívat na dvě horní karty dobíracího balíčku, jednu vrátit a jednu si vzít. Druhá možnost tahu je odložit danou kartu, pokud se mi třeba nelíbí, nebo chci potom jinou, takže ji odložím. Vždycky, když odložím kartu nebo zahraju kartu, tak si doberu novou. Vždycky mám v ruce jednu kartu. Další možnost, třetí možnost je prozkoumání karty. To znamená, jakoukoliv kartu si vyberu v hracím poli, můžu se podívat, co tam je. Čtvrtá možnost je odkrytí krystalu moci. To je díky tomu vlastně, to je vlastně cíl hry, odkryt ty všechny tři krystaly moci. V tomto tahu hráč vybere tři karty, ty otočí, podívá se, jestli tam je ten daný krystal moci, všechny tři. A pokud ano, vyhrává, pokud ne, tak samozřejmě tam postihne, aby to zneužívali hráči, takže pokud teda to není krystal moci, tak soupeř se může podívat na každou kartu v tom hracím poli. Marku, neděláte nám trošku komplexnější Pexeso? Podobnost mě napadla při tom, přiznám se. Mě taky. A kdo je cílová skupina? Tak myslím si, že právě ti vytížení hráči. Trochu mi tam ve vaší hře chybí hra, abych se přiznal. Jaké rozhodování ty hráči mají, pokud se dostanou na tak? Říkal jste, že mají jednu kartu. Mně přijde, že jsou velmi citelně limitovaní v tom, co mohou dělat ve hře. Právě proto jsou tam ty další možnosti s tím, že třeba hráč v případě, když ho nějaká konkrétní karta zajímá, tak vyloženě otočí tu kartu a podívá se a nezahraje tu svoji. A tu si může třeba nechat na později nebo ji odložit třeba pokud. Třeba mám kartu, která se mi zrovna nehodí, třeba to zamíchání těch karet, tak ji odložím a doberu si další. To ale není rozhodování, to, co říkáte, je optimalizace. Pokud mám na ruce kartu, která není dostatečně dobrá a jsem odsouzen k tomu udělat jiný tah, tak to vlastně neznamená, že já se rozhoduji. To znamená, že já musím analyticky vyhodnotit, že musím udělat něco jiného a to je pro mě očividně lepší, protože mám na ruce kartu, která mi nic třeba neudělá, nepomůže, takže musím udělat něco jiného. Jsem odsouzen k jinému tahu. To stále není hra ještě. To je jenom optimalizace. Řekl vám to jinak. Můžu se v té hře rozhodnout, že budu hrát nějakým specifickým způsobem, což znamená, řeknu, budu hrát na to, že se budu snažit co nejrychleji zdobírat karty a něco s tím udělám a příští hru řeknu, OK, dneska to dělat nebudu a dneska se budu snažit hrát na herním plánu, objevovat tam věci a co nejrychleji něčeho jiného docílit. Mám nějaké různé možnosti, kterými já mohu tu vaši hru vytěžit? Třeba všiml jsem si, že hráči někteří měli tendenci vyloženě sbírat karty po druhých hráčích, to znamená, když hráč vyložil kartu, tak byli někteří hráči, kteří vždycky měli tendenci třeba se podívat na tu jeho kartu, aby věděl přesně to, co ví případně on. Zase to někam mezi veřejnost, mezi lidi, kteří neznají vás, to znamená, nemají tendence říct, jo, to je skvělá hra, pokračuji v tom, jako mezi kritické publikum? Ne, to ne. No já jsem se ptala na cílovou skupinu, protože když je to takový, řekla bych, sofistikovanější Pexeso, myslím to v tom jako nejlepším slova smyslu, tak jestli právě se nezaměřit spíš na to dětský publikum, kdyby to bylo 6 až 8 plus rychlá karetní hra pro děti, jsou tam monstra, které se sbírají, ano, těch herních rozhodnutí tam není tolik, ale myslím si, že kdyby to bylo jako jednoduchá karetka na cesty, tak by je to mohlo bavit. Mě ještě vrtá hlavou jedna věc. Ty krystaly moci, které v té hře jsou, mohou být v dobíracím balíčku zamíchány? Co se stane, když si je vemu na ruku? Musí je vyložit. Musím je vyložit. Nemůžete jako odkryt, když máte jako v ruce.
Ale jako zakrytě je vyložit, takže ty ostatní hra, ten druhý hráč... Když odkládáte kartu, tak odkládáte tak, aby to neviděl ten druhý. V soutěži vydáme velké hry a samozřejmě spoustě porodcům se líbí velké hry, ale vydáme i malé hry a my víme třeba v tom minulém běhu soutěže Dendeskovek, že i malé hry mohou uspět a mohou se minimálně dostat do toho finálního kola. Takže uvidíme, jak na tom bude vaše hra. V tento okamžik my vám to ještě říct nemůžeme, ale ještě se uvidíme, abyste od nás ten finální verdikt dostal. Děkujeme moc. Děkujeme. Já osobně jsem spokojený, chtěl jsem říct vše, co jsem říct chtěl a i kritika padla přibližně tak fakt, jak jsem očekával. Možná ti 2-4 hráči mohl bych ještě zkusit otestovat v těch 3-4 hráčích. Přátelé, zdálo se mi, že Marek byl trochu nervózní v té prezentaci a že to trochu ovlivnilo to, jak nám tu hru představil. Je to tak? Přitom podle mě se zatím schovává docela funkční nebo potenciálně funkční minimalistický design. Já vím, že to by to připomínal Pixelsu. Mě taky, ale... Nic jsem neřekl. Ne, jenom reaguju na to, co předtím jsme řešili. Ale jo, přijde mi, že to je vlastně trochu komplexnější Pexeso a kladu si otázku, zdali to pro soutěž typu Den deskovek je dostatečné. Možná mu upravit lehce tu cílovku, nebo naznačit, že by ta úprava mohla být vhodná. Krystaly moci jsou malá hra, která je ale hrdá na to, že je malá. Má minimalistický design, je rychle odehraná a má líbivou grafiku, takže by se mohla líbit i dětem. Přihlásit se do Dne deskovek s trochu komplexnějším Pexesem, nejdřív jsem si myslel, že ne, ale když nad tím tak přemýšlím, tak si vlastně říkám, proč ne. Mohlo by to fungovat, kdyby ta hra byla originální a měla nějaký zajímavý twist. Bohužel musím říct, že za sebe v této konkrétní hře ten twist nevidím a za mě prostě ne. Petr a Karolína Vavřincovi přináší hru, o které tvrdí, že ji vykopali z dávné minulosti. Je to vikingská abstraktka pro dva, Runarch. Jak se jí povede u našich porodců? Těžko říct. Dobrý den, my jsme Karolínka a Petr Vavřincovi, dcerka a otec. A přišli jsme na Den deskovek představit naši hru Runarch. Ta hra víceméně hodně vzdáleně začala v mém dětství jako barevná křížovka, kdy si to vydávala Spofa nebo nevím kdo. A jak šel čas, tak jsem si řekl, že ta hra je škoda, že úplně se ztratila v historii a že by bylo asi dobré ji nějak jakoby trošku oživit, ale ozvláštnit, aby byla poplatná té současné době. A ve finále z toho vlastně úplně jiná hra, než byla kdysi dávno barevná křížovka. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte v soutěži. Vy už máte hned na začátku body za nejvonavější prototyp. Ten. Spálené dřevo voní krásně, ano. To vůně toho dřeva, to teda za to už jsou takové malé, bezvýznamné body do plusu. Doufám, že jsou černý teda ty body aspoň. Budete mít 10 minut na prezentaci, stejně jako ostatní soutěžící. Zajímá nás, čím je vaše hra zajímavá, jak se hraje, proč by měla v soutěži postoupit. Je to vaše. Děkujeme za čas. Takže, dámo, pánové, dobrý den. My jsme Karolína a Petr Vavřincovi, táta s dcerkou a přišli jsme vám tady během 10 minut, doufejme, odprezentovat naši hru Runarch. Hra Runarch je abstraktní kompetitivní dvojkovka, která je primárně založena jako set collection hra s takovým lehkým engine buildingem. Každá partie trvá zhruba 30 až 45 minut, kdy tedy hra by měla primárně podporovat tvořivost a barvy, rozpoznávání tvar, run a podobně. Hra je vhodná pro hráče od 12 let, ale máme připravenou i verzi, která by měla být takovým rodinným odlehčeným typem. Vy máte ten herní plán před sebou, já se budu orientovat tady podle toho obrázku, takže sestavení hry spočívá v tom, že umístíte podle pravidel, ne úplně náhodně, 25 barevných podložek s runami do toho rámu, který je tvořen z toho počítadla těch bodů. Na ty podložky umístíte ty barevné runové kameny. Každá podložka a každý runový kámen má svůj ekvivalent, to znamená, pokud teďko vidím, že si bere po roce do ruky
zelený urus, tak tam určitě existuje kámen, který má tu samou hodnotu na sobě. Tak, na té desce hráčů jsou zásadní ty tři největší plochy, což jsou archívy, do kterých vy podle nějakých pravidel kolektujete ty dané karty. Když bych to vzal ode mě obráceně, ale od vás zleva doprava, tak v tom prvním archivu se snažíte kolektovat čtyři karty, které mají různé barvy. V tom prostředním archivu se skládají dohromady karty, které mají různé runy. A ten pravý archív, tak tam vy se na začátku podle té úvodní karty, kterou tam vložíte, musíte rozhodnout, jestli dál budete hrát stejnou barvu nebo budete hrát stejnou runu. A ten pravý archív vám dává potom počet karet, které můžete během hry držet na ruce. Protože tato hra končí v okamžiku, kdy máte na té desce hráče 10 karet a ten prostor pro ty tři archivy je celkem 12-karetní, tak vy se vlastně musíte rozhodnout, které archivy budete hrát a které ne. Tím jsem v rychlosti představil asi víc, než jsem chtěl. Nevadí vůbec. Na kartách je hlavní vzorová oblast, to je ta velká šedivá, kde tady hráči se snaží co nejpodobněji, nejpřesněji napodobit tu danou kombinaci na herním plánu. Potom je tam oblast schody, to je ten pravý barevný pruh, podle kterého také můžeme na plánu vyhodnocovat a získávat body, ale zároveň je to primární ukazatel toho, jak můžeme potom vkládat ty dané karty do našich archívů. Každý hráč na začátku dostane 4 karty, 2 z toho si právě uloží vedle své hráčské desky jako takzvané dlouhodobé cíle, jednu si dá na tu svoji desku a ta poslední mu určuje právě ten jeden počet karty, která mu mohla zbýt v ruce a s tou začíná partii. Tak na hráčské desce se ještě schovávají takovéhle bonusové akce a je to v podstatě mechanika, která je vytvořená, aby byla balanční. To znamená, pokud hráč, soupeř můj, dosáhne 25 bodů, já mu odevzdávám svůj žeton, předávám ho jemu a zakryju mu tím toto políčko, což pro něj značí, že nyní musí skládat kombinace za vyšší hodnotu, kvalitnější. A pro mě to znamená, že se mi otevřela nějaká nová možnost právě třeba z výběru těch tří karet, nebo že mohu ty kameny vyměňovat i v jiných směrech. Jak se to hraje? V rychlosti jste to pochopili. Na začátku máte možnost přehazovat navzájem 2 kolmé a sousedící kameny, buď to teda svisle nebo vodorovně. Jak postupuje soupeř se svým bodovým skóre, tak se vám odevírají další možnosti. Takže vy potom můžete začít hrát i třeba diagonálně. A v té úplně poslední fázi hry nad 75 bodů soupeře, tak vy můžete hrát ob 2 kameny, anebo 2 tahy, které jsou nezávislé na sobě, buď to spřežené přes jeden kámen, anebo absolutně 2 nezávislé tahy. Takže ta hráče se skládá z povinné akce, což je ta výměna těch 2 kamenů, a libovolného množství, pokud vám stačí karty v ruce, vyhodnocení těch karet. Karty můžete vyhodnocovat jak před tím tahem, tak i po něm. Takže pokud po hráči, po tahu soupeře se vám na herní desce objeví kombinace, která je pro vás vhodná a vy ji můžete okamžitě obodovat, tak toho využijete a obodujete si ji. Já si jenom zeptám, ten vzorec zase nemusí být diagonálně, tam stačí vlastně, když ne, to mám takhle. Ten vzorec může být v řádku, ve sloupci vy tu kartu můžete jakoli natáčet, abyste tu danou kombinaci na té herní desce našel. A můžu zaskórovat, i když mám míň těch run? Ne. Vždycky to musí být plná kombinace. Tam jsou 2 druhy bodování. Ten první způsob bodování je, že bodujete tu oblast toho vzoru na té kartě proti runovým kamenům na té desce. A tam musí platit to, že na každé pozici na té kartě musíte získat aspoň jeden bod. To znamená, každá ta pozice se musí shodovat buď to v barvě, anebo v runě s tím řádkem na té desce. Pokud po spočítání tady toho vyhodnocení ta karta nedosáhla aspoň 5 bodů, tak si ji vracíte zpátky na ruku a musíte ji hrát jindy, protože prostě ta karta je minimální. Tady na obrázku teďko vidíte, vyhodnotil jsem tuhle tu kartu podle oblasti vzorů. První pozice vlevo se mi shoduje červená s červenou, ta runa s tou runou, pak se mi shoduje jenom ta šipka, pak se mi zase shodujou jak tvar, tak runa, tak barva, pak se mi shoduje jenom barva, pak se mi zase shodujou obě 2, takže to je dohromady 8 bodů.
A pak porovnávám ty podložky proti těm kamenům a tam teda jsou tři schody. Mě by zajímalo, z praktického hlediska, když jste to hráli, jak velký poměr času byl mezi tím, kdy hraju, něco vytvářím, vykládám a kdy vyhodnocuju? No mi to působí, že se tam hrozně moc vyhodnocuje. Nebo jestli je to jádro té hry, tak v pořádku, jenom mě to zajímá to ten poměr. To vyhodnocení je v celku rychlý, řekla bych. Vyhodnocení, jako... ale spíš jak dlouho trvá, než ten tak jako vymyslím. Totiž jakože napadl mě hnedka Hypergrid. Jo, což je hra, kterou já mám velice rád, ale vždycky mě vlastně po ní bolí hlava, protože těch kombinací je tam tolik, že hrát to dobře je strašně těžký. Jak je těžký hrát tohle dobře? Tak z toho, co máme odzkoušeno, tak je to hrozně individuální, protože někde opravdu kombinace vidíte na první dobrou, je tam během jednoho tahu, jí máte vytvořenou, skórujete kartu a někdy se k tomu musí člověk trošku propracovat. Karolíno, Petře, her, kde na herním plánu něco skládám a pak zahraju kartu podle dané struktury, kterou jsem vytvořil, tak už na trhu je přece jenom více. Vzpomeňme třeba Taškalár od Vládi Chvátila. A mě zajímá, čím je vaše hra originální. Prosím, ve zkratce, jednoduše, proč bych měl hrát vaši hru a ne ty, které už na trhu jsou? Tak, otázka výborná. Proč ji máte hrát? Protože tady ta hra tady byla ještě dřív, než vznikly jakýkoliv jiný moderní hry. Pokud jste čet příběh v pravidlech, možná jste se k němu dostal, možná ne, tak ten příběh je takový, že i když je to abstraktní hra a příběhy tam moc nejsou, že ta hra byla vlastně nalezena někde při vykopávkách a my jsme k ní teprve vlastně ty pravidla dotvořili. Dobře, tak my se nad tím budeme muset zamyslet. Dejte nám chvilku, zatím si dole v kavárně dejte něco dobrého k jídlu nebo k pití a ještě se dneska uvidíme, aby jsme si o tom popovídali. Děkujeme moc. Děkujeme za váš čas. Děkujeme. Díky. A shanou. Já musím říct, že teda nervozita silně zapracovala a z toho, co jsme měli vlastně připraveno v prezentaci, tak jsme to vzali úplně z gruntu jinak, ale myslím si, že to dopadlo celkem dobře. A nejsem si úplně jistý, jestli jsme dali dostatečný důraz na to, že ta kolektace těch karet v tom archivu je to stěžejní. Mě by zajímalo, jak to máte vy, ale mě vlastně mnohem víc lákalo to, co se děje na té desce hráče, než na té centrální desce, kde mě přišlo, že z toho budu mít akorát bolehlav. Ale na té desce hráče, kde tam může vzniknout trošku víc nějaká variabilita, odemknu si nějakou schopnost, něco zamknu soupeři, že to vlastně může být zajímavější hra, než to, co se děje uprostřed toho herního stolu. Já mám prostě obavu, mě to zaujalo teda, to je jedna věc, ale mám obavu, že prostě ty lidi budou mít tendenci jako super optimalizovat ten tah. Jo, to znamená, vymyslím nějaký tah, který vlastně není špatný, ale budu se koukat, jestli tam není něco ještě lepšího a to mi zabere jako poměrně dost času. Tak mě osobně Runar poměrně dost zaujal. Já mám abstraktní hry rád a tahle vypadala zajímavě, zpracování strašně pěkný. Jediné, co mám, tak je trošičku obava, že by se to mohlo protáhnout a s určitým typem hráčů bych to asi hrát nechtěl. Musím říct, že mě mile překvapilo, že se nám v dní deskovek objevila abstraktní dvojkovka, které mám ráda. Jediné, co se bojím, že to bude dost velký bolehlav, protože na každou kartu se můžete rozhodnout různými způsoby, musíte nad tím dlouho přemýšlet a obávám se trochu, že by to s pomalejším hráči nemuselo tolik odsýpat. Když jsem se v 15 rozhodoval, co dál dělat, byla pro mě pekařina jasná volba. Ale bohužel, na rozdíl od našich pekařů tady dole, já jsem hrozný nešiká, tak jsem skončil u deskovek. Naštěstí pro mě, ale ve spoustě deskovek si právě nějakou tu řemeslnou práci můžu vyzkoušet. Třeba v deskovce Castleville od Lukáše Truce, který nám ji přinesl sem do dne deskovek. Upekl nám Lukáš něco vynikajícího. Dobrý den, jmenuji se Lukáš Truc, jsem grafik, designer a má hra se jmenuje Castleville, souboj mistrů řemesla. Je to strategická hra, ve které pomocí karet zahráváme své tahy, budujeme, bojujeme a tvoříme ekonomiku. Dobrý den. Dobrý den. Jmenuji se Lukáš Truc. No, Lukáši, vítejte ve dní deskovek. Jste k nám přišel, já jsem si hned uvědomil, že mi propadla kartička do posilovny. Před kolika lety? No.
Každopádně mi nám přinášíte nějakou velmi krásně zpracovanou hru. Co mohu soudit z takhle z prvního pohledu? No, jsem grafik, tak to by byla ostuda, jinak takhle neudělat, no. Každopádně, Lukáši, budete mít 10 minut, stejně jako ostatní soutěžící, puste se do toho. Tak dobrý den, dnes vám odprezentuju Castleville, souboj mistrů řemesla. Je to hra z období středověku a celá ta hra se točí kolem 6 řemeslníků. Je to hra strategická a dá se říct, že zabere na jednoho hráče 1 hodina. Ale můžou to hrát 2 až 4 hráči a v té čtyřhře to pravidlo neplatí, protože v té čtyřhře oba dva hráči v tom týmu plní stejné cíle. Ty cíle jsou dobít hrad a získat 24 bodů. Dobít hrad, to je pro ty hráče, kteří si jdou vlastní cestou, chtějí zkrátka rozmasakrovat toho druhého a musí znát tu hru. A zatímco těch 24 bodů, to je pro hráče, kteří si jdou vlastním koridorem. Ten koridor je dán úkoly, které, když si vyberete 3 úkoly, musíte plnit aktivně pouze ten jeden. A potom, co ho splníte, ten nejjednodušší, tak můžete nabírat těžší a těžší úkoly. Ty body můžete získávat i tím, že upgradeujete řemeslníky nebo porážením barbarů, kdy získáváte truhly a v těch truhlách krom ceností můžete získat právě i nové body. Herní mechanismy. No, mezi ty nejhlavnější patří deck building, resource management a area control. Ale ten úplně nejhlavnější je boost systém. My zahrajeme vždycky jednoho řemeslníka a my jeho akce můžeme zesílit. Zesílit tím, že obětujeme nebo dáme na výpomoc ostatní řemeslníky. Tyto řemeslníky, co zahrajeme ve svém herním kole, tak odhazujeme do jednoho ze dvou balíčků nebo odhazovacích míst. Týká se to podle toho, jestli zahrajou hráči ty horní akce, tak řemeslník pracoval během dne a je jenom unavený a dostaneme ho do pravé části od hrací desky. Pokud ovšem přejde až do noci a bude pracovat déle, tak řemeslníka dostaneme nahoru nad herní desku. Zabíráme jednotlivé území, rozšiřujeme tábory, snažíme se ty tábory stavět tak, aby jsme měli veškeré ty zdroje, aby jsme zabrali co nejvíce území a také čím víc území, teda těch táborů tam dáváme, stavíme pomocí těch X-ek, tak tím silnější naše území je. Dále je zde boj. Bojujeme proti barbarům a dále bojujeme proti nepřátelskému území. To se snažíme zabírat proto, aby jsme získali suroviny. Ze surovin totiž můžeme dále vyrábět. Ku příkladu kovář nám vyrobí meče, výzbroj pro to, aby jsme mohli bojovat nebo se s nima bránit. A mince, kupec nám směňuje některé z těch žetonů surovin a tak, aby jsme mohli i upgradeovat řemeslníky. No a nakonec je zde stavba. Stavíme budovy, které nám dávají nějaké pasivní zdroje v této bitvě a můžeme i upgradeovat budovy řemeslníků, čímž... Tak to na první pohled to trochu připomíná Sidmer Civilization, zejména tu poslední iteraci, což znamená nový úsvit. Dá se to nějakým způsobem srovnat? Je tam, připomínají to ty menší tábory, ačkoliv tadyhle nejde o to, jak jsou u sebe tyto tábory. Spíš se snažíme stavit ty tábory tak, aby jsme my z toho měli ty lepší zdroje. Mě zajímá, kde je ta začáteční pozice. To je nějaká daná výchozí nebo? Na začátku každý ten národ, to jsou dá se říct národy, ačkoliv berme to jako barvičky teď. Každý ten národ má vlastní území a tam má vlastní hrad a začíná se 3 tábory. Ta mapa vzniká během hry nebo je na začátku daná nějaký rozložení, který mapu, je předepsaný? Mapu máme danou podle herní předlohy. Týká se to podle toho, kolik hraje hráčů. Zaujal mě ještě ten boost systém. To znamená, že já když nějakým tím řemeslníkem boostnu toho aktivního, tak o něho přicházím? To znamená, jako je to nějaká... Ano, to je ta nevýhoda hry. Nevýhoda hry spočívá v tomhle, kdy člověk, je tam ta možnost, že zahraje více těch řemeslníků a přichází o ty svoje karty. Udělá toho víc. Ale potom může se stát, že bude čekat. A ten deck building tam probíhá v čem? Nebo spíš jak získávám nové karty? Deck building jsem to amatérsky tak nějak dodal, protože mám vlastně svých 6 karet.
6 řemeslníků, který mi nezmizej a já je můžu postupně vylepšovat. A já se ještě zdávám asi na poslední otázku. Když jsou 3 hráči, tak to je všichni proti všem a když jsou 4, tak to jsou 2 týmy proti sobě. Ano, je to takový zabavnější, ale může se hrát i 4 hra. Ale samozřejmě tam v tu chvíli je ten moment, kdy se někdo směje, protože ostatní bojujou. Jo, jo. Tak jo, takže za nás to bude v tento okamžik všechno. My vám děkujeme, poradíme se a ještě dneska se uvidíme, abychom si řekli finální zhodnocení. Díky moc, Lukáši. Mé pocity z prezentace jsou pozitivní, že jsem to dokázal prezentovat nakonec. Snad se to líbilo, ačkoliv jsem si dával výheň sám sobě, no. A tak já jsem se s hrou potkal už v minulosti, stejně jako s Lukášem, a musím říct, že jeho dnešní prezentace jednoznačně poznamenala nervozita. Možná z nás, možná ze světel, těžko říct, ale každopádně myslím, že ani on s tou prezentací není úplně spokojený. Na druhou stranu myslím si, že ta hra určitě zajímavá je. Tak mě to zaujalo. Mám rád hry, které se odehrávají na mapě, kde se něco obsazuje, kde zároveň máš víc možností, kam, který mít k tomu cíli, což může být dominance vojenská nebo ekonomická. Jinak měl to krásně připravený, vizuál výborný, komponenty jako prakticky už hotový. Rád bych to zahrál, nebo láká mě to, si to zahrál. Já taky, tu prezentaci bych mu odpustil v podstatě. Tak to nás nechává s více silnými tituly, než ve skutečnosti může do finále postoupit. Je to tak? A to nebude jednoduché rozhodnout. Jdeme na krvavou řež? Hra Castleville mě zaujala a rád bych si ji zkusil. Zajímá mě, jak bude vybalancovaná s ohledem na ekonomické a nebo vojenské vítězství. Vypadá to, že Lukáš na Castleville odvedl kus práce, a to jak designérsky, tak graficky. Jediné, čeho se bojím, je, jak bude hra fungovat v různých počtech hráčů. Pětice soutěžících má své prezentace už za sebou. Komu bude přát štěstěna? Koho budou favorizovat porotci? A komu zbudou jenom oči pro pláč? Postoupí právě váš favorit, aby si porotci mohli vyzkoušet jeho hru? Zůstaňte s námi a za chvilku se to dozvíte. Přátelé, bylo to dlouhé a namáhavé, takže se omlouvám, že jsme vás takto zdrželi, protože pro nás to vůbec nebylo jednoduché. V této soutěži nejsou jednoduchá rozhodnutí a opět se to ukazuje, že porota to má secakra těžké. Já teď vyhlásím 2 tituly, které v soutěži nepostupují. První taková hra je hra od Honzi a Dominika Šmela. Druhá hra, která v soutěži Den deskovek v druhé sezóně taktéž nepostupuje, jsou Krystaly moci od Marka. S těmito dvěmi hrami se bohužel v soutěži již nepotkáme a nebudeme možnost si je vyzkoušet. Nebudeme mít možnost, bohužel. Já v tento okamžik netradičně oproti minulému vyhlašování vyhlásím jeden titul, který v soutěži postupuje a dotyčný autor či autoři si budou moci oddechnout, protože jejich hru uvidíme v dalším pokračování a budeme moci si tuto hru zahrát. A je to hra, která se jmenuje Game Devs. Michale, vy jste se mi trochu opotil z toho, že pokračujete, ale my si tu hru opravdu chceme vyzkoušet a chceme si ji zahrát a chceme ji vidět, jakým způsobem funguje. Takže v soutěži postupujete. Což nás nechává se dvěmi hrami, které bojují o postup, což je Castleville a je to Runarch. Obě dvě tyto hry jsou velmi odlišné. Máme tady zástupce spíše emeritrešového žánru, kde se dá bojovat, zajímat území, vylepšovat si karty a tak dále. A pak tady máme hru, která je vpravdě abstraktní. To téma tam není příliš nosné, ale samozřejmě jsou tam mechanismy,
které nás zaujaly. A víte co? My bychom si ji rádi vyzkoušeli. Takže Runarch postupuje, Lukáši bohužel. Prezentace byla trochu slabší a bohužel nepostupujete. Takže to jsou naše výsledky. Všem vám moc děkujeme, že jste se zúčastnili. S postupujícími se uvidíme, s ostatními bohužel, ale třeba u nějakého herního stolu budeme mít možnost něco zahrát. Děkujeme. Děkujeme. Díky. Určitě jsem hodně nadšený, že jsem vytvořil takovou hru, která dokázala porotu zaujmout natolik, že si ji chtějí vyzkoušet. Já jsem tam v podstatě od té doby, co jsem se přihlásil do Dneskovek, několik věcí už ladil. Nicméně myslím si, že hru kromě dalších testování teď momentálně měnit nebudu a spíš budu očekávat zpětnou vazbu. Myslím, že možná hra byla až příliš jednoduchá, případně až příliš připomínala optimalizační puzzle. Určitě chvíli počkám, potom teda zkusím teda Albi kontaktovat, jak to teda vidí. A pokud ne, tak bych ji vydal aspoň zdarma jako print and play hru. Tak já musím za sebe říct, že jsem z toho nadšená, byť to možná nebylo na první dobrou úplně vidět. Moc jsem si to užila a jsem ráda, že nám porci dali šanci a budeme se moc podívat dál. Jestli budeme sát do prototypu před testovacím hraním, myslím si, že do komponent jako takových asi ne. Docela se těším, až si obě dvě postupující hry budu moct zahrát. U Game Devs tak mě zajímá, jak to bude fungovat, protože ta hra je velmi komplexní a během 10 minut se asi nedá vysvětlit, jak to všechno funguje. U Runarchu mě zajímá, jestli to bude tak náročný na přemýšlení a jestli tam nebudou prostoje mezi tahama hráčů, kdy bude snaha to nějak super optimalizovat, což je věc, které se teda bojím. Vyhlášení druhého dne je za námi, my známe další dva finalisty a já se musím přiznat, že jsem rád, že nesedím v porotě, protože vybrat z té spousty skvělých her a nápadů ty dvě postupující opravdu není lehké. Dneska se to ukázalo se to i v minulé epizodě a jsem si jistý, že se to ukáže i příště. Takže aby vám to neuniklo, nezapomeňte dát odběr, like a za týden nás naleďte znovu. V příštím díle uvidíte, kde je v tom ta hra. Tady píšete, že až pro 5 hráčů a já si dokážu představit, že takovou hru hraju 152 minut, 2,5 hodiny. To je na deck building, který jako není úplně jako hluboký, docela dlouhá doba. Co se mi stane, když se mi nepodaří draftovat Varnu? Mě by zajímalo, jestli jste to někdy testoval s dětmi, jak na to reagují. Řekněte mi nějaký příklad z té hry, kde se hráč na chvíli zastaví a zvažuje více cest. Jak to vypadá, mezi čím se rozhoduje? Trváte na těch 5 hráčích.